S kamarádem Buffalo jsme se dohodli, že dneska zehrajeme starých trámpů, že uvaríme náš elixír, naše záhorácké víno, je to v kooperaci z Bratislavu. Buffalo je hlavní šéf kuchár a keď to dobře vyjde, tak to bude jako záhorácké menu a keď se nám to nějak pokazí, vymkne z ruk, tak prostě Bratislava bere zodpovědnost, protože je hlavní kuchár a je to špicový kuchár a robí v týchto špicových vinárňách, ale ne, je to tak, no. A já si uvidíme, co povedzí naši hostia. To by bylo všechno.